Vážení dámy a pánové kvasičáci, já vám teďka za chvíli přečtu celý seznam kandidátů. Nejenom těch 15, ty staré kzichty, co tady všichni známe už nějakých 50 roků, no možná 15. Já vám teďka přečtu celý seznam. Dole vám dám odkaz, to je na idnes.cz volby. A já jsem velice překvapený, protože já jsem volal na obec asi pětkrát už. A ptá se jedné, ptám se druhé, ptám se třetí. Jak to, že vy na vašich stránkách kvasice.cz nezveřejníte celý ten obsah, celá listina kandidátů. Mě bylo řečeno, že to není povinné. Jo, ale moje odpověď byla, nebo můj další dotaz byl, já vím, že to není povinné, ale proč to neudělat? My to nemusíme udělat. No jo. Takže já, tady nějaký idiot, nějaký sedlák, takzvaná televize klasice, musím pro ně udělat tu práci. Ale já vám teďka sdělím, proč oni to nechtějí zveřejnit na jejich stránkách. Jejich odpověď potom byla, že všichni klasičáci potom obdrží ten, jo, to je ta obálka, kde jsou ty listi, každá politická strana bude tady rozdávat nějaké letáky a blá, blá, blá. Ale nechcou to dát na jejich stránky. A já vám teďka sdělím proč. Protože místo starosta Lubomír Musil, já mu říkám mafián, ale to, to je takový anglický humor, Dušan odehnal. Taky bych mohl udělat s tím na odehnal, že A nebudu, nebudu, nebudu. Teď teďka nebudu sarkastický. A ty ostatní, těch patnáct nebo kolik je, oni jsou zvyklí, že kvasičáci jsou tak zvyklí, že máme jenom tyhle lidi. A nedej bože, že oni by zveřejnili ten seznam, na jejich stránkách, kde lidi vlastně chodí z klasicích, už dneska byste tam mohli jít. Protože já vám můžu garantovat, že pro normálního občana a tady většinou lidé v klasicích, který chodí volit, jsou starší lidi. Ty, aby to našli, aby se proplantali na Google, aby našli, jo, volby, kandidáti 2020, to je složité. A oni tohle schvál tady na obci nechcou zveřejnit, protože jejich teorie je, nedej bože, že kvasičáci se dozvědí, že kandidovat na volby. Nebudou jenom těch klasických 15 machrů, co tady máme, ale budou jít nějakých dalších, já nevím, 80 nebo 60, nebo, za chvilku přečtu celý seznam. Jo, takže oni mají z toho strach, protože jiné obci, jiné obci na Moravě to zveřejnili na jejich obecních stránkách. A tady v klasicích mají strach. A správně tak, že mají strach. Protože vážený dámy a pánové tam na vládě, vy jste úplně ztratili poměr, co lidi si o vás myslí. Vy furt berete to, že tam přijdou pár na a že vás chválí že vám tleskají, teďka jste otevřeli šampaňské, že jste tady postavili něco. Nebojte, těch stavbám a ty peníze, co jste tam utratili, k tomu přijdeme. To bude třešnička na dotu, jak říkám, stejně jako ten starý dvůr. Pane Musile, to ještě se bude řešit. Tady, jo? Jestli se pletu, máte všichni možnost mě zavolat a říct: pane idiotě, vy nás, jak musil na zasedání zastupitelstva před rokem, nebo kdy to bylo, před přičtvrtě rokem, mě obvinil, že já rozšiřuju špatné zprávy o kvasicích. A ne, pane Musile, já nebo rozšiřuju pravdivé zprávy o vás. Protože vy jste překročil různé zákony, hlavně na tom zasedání zástupitelstva. Však nebojte. Mám velmi otevřenou konverzaci s ministerstvem. To se teda budete divit. A běda je, jestli tady někdo, teďka máme nějakých méně než měsíc před volby, běda je, jestli jeden z vás se bude snažit teď nebo do příštích pár týdnů odebrat práva kohokoliv, kdo je, to nemusí být ani občan tady v klasicích. Takže oni mají strach, aby vám klasičáci sdělili otevřeně, kdo bude všechno kandidovat. A morálka tady je, je morálka, je, že kvasice opravdu nutně potřebují jiné lidi. Já neříkám mladší lidi. Potřebují jiné lidi. Protože tahle aktuální vláda, který už jsou tam jako dinosauři, všichni musí jako i dinosauři skončili, oni si tady dělají, co chtějí, na Vánoce si rozdávají dotace, pan starosta a místo starosta, pětkrát tolik výplatu, co dostává dělník na nějaké fabrice, já nevím, 50, 60 tisíc jeden, 40 tisíc Druhý, pane Musile, odehná, jestli vám křivdím, klidně mě opravte. A oni zkrátka chtějí, aby ty věci tady zůstaly na obci, jak jsou. Jenomže vláda Fiala, Odes, 75% Čechů, jako Čechů, nekvasičáci České republice jsou absolutně proti tomu, jak oni rozdávají peníze jinam, ale nerozdávají peníze tady v Česku pro české občany. A tohle musí být jasné, jestli někdo sleduje tu krizi, protože v Anglii aktuálně, angličany od října budou platit 80% víc za energii. Mě osobně tady se už to zvýšilo 30% a bavím se jenom o elektřině. Průběžně v jednom roku já utratím nějakých 20%. A to je málo. Já netopím s elektřinou. No, mám elektřinu na různé věci. 20 tisíc za jeden rok. Tento rok já už vím, že teďka od října, jestli to všechno spočítám, budu platit 26 tisíc. To znamená, to jsou 6 tisíc navíc. To je 30%. Ale ty lidi na Eonu mě řekli, a ah, pane XXX, víte, prozatím to bude jenom 30%. Ale potom my to budeme zvýšovat, co já vím, v listopadu, prosinci, a nedej bože, potom v lednu. A já říkám, a jak se to dozvíme? No, to se potom dozvíme. My ještě nevíme sami. A já jsem se bavil tady spousta kvasičáců. <laughs> Oni tady na obci si myslí, že jsem tady zahrabaný. Já jsem teďka poslední týden byl na procházku. Pro Jsem klas... si sedl půl hodiny do jedné hospody. Tam, tam jsem se setkal s lidma na ulici. Oni tady na vládě, na obecním úřadu nemají potuchu. Nemají potuchu, protože mezi tím, že místo starosta a starosta si rozdávají 60 tisíc tady a pade... 40 tisíc tam nebo 30 tisíc tam na Vánoce. Oni nemají potuchu, jak ostatní lidi tady mají strach. Opravdu já si nedělám prdel, já, tohle není žádná kospirační teorie. A samozřejmě já se nebavím o vás fešáci tady v klasicích, co máte nějaké podnikání, nebo... ale ano, ale hlavně se bavím o těch starších lidech, důchodci, i když mají rodiny, který jim pomáhají. Já znám tady lidi v klasicích, který už dneska šetří na nákup, protože se snaží dát zásobu. Kdo ví, co jim spadne na hlavu, kolik budou muset platit za energii od října, listopadu, prosince a dál. Takže samozřejmě já nemůžu svíst energetickou krizi na Musila a Odehnála. Ale já vyzývám pana Musila a Odehnála, abyste se prošli pro klasicích, vytáhli ty peníze z účtu. Paní Horová tam půjde za vámi a bude to jenom protokolovat, jo? Nebo já přijdu s kamerou, to by bylo nejlepší pro vás. A ví vy to rozdáte, rozdejte to těm dělníkům na sběrním dvoru, rozdejte to těm, co tady kopají a učistí silnice v létě, co se spalují pod slunkem. Rozdejte to tam těm, co ten domov pro postižená mládež, když se výjíždí. Dobrovolně, pane Musil, a odehnal. Rozdejte tyhle peníze dobrovolně, protože v každém případě nejste volitelný vy dva. Ale jestli nerozdáte tyhle peníze, a tohle by bylo politická kampaně, Ježíš Musil a odehnal, darovali ty jejich prachy, které, jo, a vy ostatní, k vám přijdeme. Zástupitelstvo, kterým mám to odsouhlasit, a já vím přesně, kdo abstinoval. Ale většinou z vás volili pro, že dáte Musilovi a Odehnálu tu třináctku plus po vánoční stromeček. Ostuda! A ty, co volili pro, jsou všichni, co budou kandidovat. Teďka chcou zase být vyvolení znovu, že budou rozdávat další práchy, kdo ví Musilovi a Odehnálovi a kdo ví komu a dotace kahájové mezi sebou. Jako já nevím, jestli vy klasičáci jste blbci, nebo jestli vám je to úplně jedno, protože a já vám řeknu něco, vy jste tady v Česku měli velvetovou revoluci 89. A já vím, že tady v klasičáku, tady je takové jiné generace, řídí no, my jsme se měli lepší pod komunismem. No, já vám můžu garantovat, že až vám bude zima pod prdelí, teďka v lednu, až se vám zvýší všechno, že důchodově, důchodci a rodiny, které mají tři děcka, ne, jim nebude stačit, aby platili to, co jak topí dům, já vám můžu garantovat, že nebudete spokojeni. A i když musil a odehnal nemůžou za tuhle ekonomickou krizi, když někdo potom bude mrznout v domu v lednu a si bude pamatovat, že poslední Vánoce musil a odehnal dostali každý jednu měsíční výplatu navíc, to vám můžu garantovat, že vám bude pálit prdelka. Tak, teďka vám hotové a teďka vám přečtu, jenom tady je teďka seznam všech, co jsou kandidáti. Jo, a ještě poslední věc, zajímavá věc. Z těchto kandidátů já, já znám nějakých, já nevím, 10 10%, protože jsem je setkal na zasedání zástupitelstva na obci, taky s nějakým seznám soukromě. Ostatní o nich vím, ale já znám anebo vím nějakých, já nevím, 30%. Těchto seznamů, co vám teďka přečtu. Ty ostatní neznám. Ale mě stačilo zavolat pár lidí tady v klasicích, kteří nevěděli, kdo se bude kandidovat. To, to je nějak před týdnem. A mezi jedním a druhým, já jsem jim přečetl ten celý seznam. Já říkám, tento, tento, kdo to je? Jo, to je syn tam toho. A tento, tento, kdo to je? Jo, to je dcera tam toho. A tento, kdo je? No, to je manžela, dělají tohle. Ale já, že jsem takzvaný přistěhovalec, až už tady bedním 15 roku a mě tady nazývají klasický cigán, za to jsem hrdý. A nic proti Romovu, úcta. Vy ostatní, až vám teďka přečtu ten seznam, vy budete, já si myslím, že většinou klasičáků, budou vědět přesně, kdo je kdo, kdo je zač, a dneska se dozvíte, za jakou stranu nebo, na jakou, nebo pro jakou stranu budou kandidovat. A ještě poslední věc, vážení kvasičáci. Kdokoliv vyhraje tyhle volby, jestli ODS v žádným případě, ale možná se pletu, kdokoliv vyhraje tyhle komunální volby, protože vláda zůstává stejná, v lednu a únoru tady v Česku nebude nějaká sametová revoluce. Lidi, po, lidi budou opravdu naštvaní. A že i vy tady v klasicích budete naštvaní. Takže tady místo, aby vláda České republiky Fiala posílala peníze do nějaké války a tvrdí o nám, že zásoby plynu jsou garantované, tch, nestarají se o občany České republiky. A místo, aby pan starosta, místo starosta se staral, co se tady děje v klasicích, místo, aby si brali pod vánočním stromeček jejich třináctku, měsíční plus výplatu, tak ignorují úplně, jak vláda situace českých občanů a jak tady vláda a zástupit jako, nezlobte se, vy jste všichni feša, nebo většinou z vás, vy jste absolutní fešáci. Spamatujte se, pamatujte se. Tak, už mlčím a tady máte ten seznam kandidátů. Volby do zástupitelstva obcí 2022, obec Kvasice, kromě říž. KDU ČSL, komunistická strana Čech a Moravy, občanská demokratická strana, ano 2011 s podporou nezávislých. KDU ČSL, Tomáš Kahája, Tomáš Kolomazník, Pavel Ševčík, jo, tady musí zdůrazňovat, že jsou inženýři. Prosím vás. Josef Papež, Tomáš Nelešovský, Jiří Bubeník, Aleš Fischer, Pavel Foldína, Jaroslav Vilert, Jan Ševčík, Petra Suchánková, Petr Klapil, Libor Bouda, Pavla Kohoutová a Martína Švecová. Komunistická strana Čech a Moravy, František Špíšek, Jana Ševčíková, Marta Gazdová, Ivona Kácovská, Eva Špišková, Richard Ševčík, Vladimír Opravil, Josef Marčík, Dalibor Krastina, Božena Zapletalová, Miroslav Skácel. Občanská demokratická strana. E, mimochodem to jsou ti, kteří brutálně teďka prohrají a kvasičáci, proboha svatého, nevolte tyhle idioti. Ne jako Dušan odehnal, že je idiot, ale tu, tu celou stranu, fiala, to je záchvat. Dušan odehnal, Ondřej Šebestík, Lubomír Musil, Jana Koželová, Jiří Máchovský, Radek Hája, Jaromír Chytil, Pavel Ředina, Michal Ambrůz, Vojtěch Vlastatý, či jednou, Vojtěch Vlastatý, ano, Zdeňka Aladzásova, Ondřej Šebestík, Libor peňaz, Aleš Musil, to je, to je syn starosti. Martin Tomaštík, ANO 2011 s podporou Nezávislých. Jana Pospíšilová, Filip Klement, Aleš Judas, Radek Smolinka, Petr Čabla, Karel Kunovský, Renáta Nerešovská, Aleš Kopalík, Jakub Klement, Kateřina Dohoráková, Lukáš Foltín, Jan Matulík, Tomáš Klímek, Pavel Kristek, Kateřina Picková, Klementová.